včera ve 13:00 se zastavil celý fotbalový svět. Hrál se El Clásico. Největší zápas ve fotbale a zároveň i ten nejsledovanější. Real Madrid proti Barceloně. Dva ikonické kluby, kteří dlouhodobě patří k té nejužší špičce. A možná i proto je tenhle zápas považovaný za ten úplně nejprestižnější. Každý dítě si přeje jednou rozhodnout El Clásico. Samozřejmě můžete fanit komu chcete, ale podle mě El Clásico je ten úplně největší vrchol, co se týče minimálně co se týče sledovanosti jednoznačně. A tentokrát ovládl El Clásico katalánské vlajky, protože Barcelona vyhrála suverénně 3-0. Na goly se tím podílel Suárez, Messi a Alex Vidal. Každopádně nebudu tady už teďka rozebírat zápas, to už jsem udělal na Facebooku, na livestreamu. V popisku videa vám hodím i odkaz na tenhle livestream. Každopádně dneska se spíš podíváme na to, proč v Realu nastoupil v základní sestavě Kovačič a naopak na lavičce zůstal Asensio, Bale a nebo Isco. Role samotného Kovačiče byla naprosto jednoduchá. Měl osobně bránit Messiho, protože už tohle se osvědčilo v superpoháru, ve španělském superpoháru před sezónou. Real Madrid to suverénně vyhrál, porazil Barcelonu a Zidane chtěl udělat podobný tah. Samozřejmě v superpoháru nehrál Casemiro, takže to bylo trošku jiný. Každopádně chtěl udělat podobný tah s tím, že Kovačič bude mít znovu osobní obranu na Messiho. Takže z tohle pohledu se to dá pochopit a řeknu to takhle. Jeho role byla naprosto jednoduchá. Messi šel doprava, Kovačič šel za ním. Messi šel doleva, Kovačič šel za ním. Messi se stáhl do hloubky, Kovačič šel za ním. Prostě kamkoliv šel Messi, šel za ním automaticky Kovačič. Takže byla to jednoznačná osobní obrana s tím, že mám jeden úkol v tomhle zápase. Bránit osobně Messiho. A nic jiného mě nezajímá. Pokud tu bráním Messiho, můj zápas byl úspěšný. A tohle byla dnešní role, nebo včerejší role Kovačiče. Každopádně to, že v základu nastoupil Kovačič, samozřejmě znamenalo o jednoho ofenzivního hráče míň, to znamená Asensio, Bale a především Isco zůstali na lavičce. Tři velký hráči, tři velký ofenzivní hráči, kteří jsou schopni rozhodnout utkání individuální akcí, finální přihrávkou nebo jenom zlepšit kvalitu v poslední třetině hřiště, museli zůstat na lavičce, protože Kovačič šel bránit Messiho. Výsledkem tedy bylo, že Real měl o jednoho ofenzivního hráče méně, ale zároveň si nejsem úplně 100% jistý, jestli to pomáhalo i defenzivní orientaci. Protože ano, máte vedle Casemira ještě jednoho defenzivního záložníka, ale na druhou stranu přirozeně, pokud jste Kroos nebo jste Modrič a vidíte, že nemáte před sebou Isca, nebo tady jste Asensio nebo Isco, ale zkrátka nemáte před sebou žádný hráče, naopak máte ještě jedno za sebou, tak přirozeně nejste tak ostražitý při tom bránění. Jo, to znamená, když vám tam zběhne nějaký hráč, OK, ještě tam je kromě Casemira ještě Kovačič, tak se nemusím tolik hnát a nemusím se tak rychle vracet. Jenomže problém byl v tom, že Kovačič nebyl na hřišti o to, aby zachytával náběhy Rakitiče nebo Paulina. On tam byl čistě o to, aby bránil Messiho. That's it. Jenom aby bránil Messiho. A tohle byl podle mě několikrát problém, protože těžko za to vinit Modriče nebo Krose. Je to přirozený. Máte za sebou ještě jednoho hráče, tak se nemusíte tolik hnát směrem dozadu. Každopádně ukážeme si to určitě při tom gólu, ale jenom chci upozornit na to, že to nemuselo být ani vědomě. Oni to nedělali podle mě vědomě, ale podvědomě. Měli za sebou ještě jednoho hráče, takže některé souboje mohli vypustit a soustředili se více na hru směrem dopředu. Což podle mě Realu v některých situacích, především při té golové situaci, kterou si ukážeme, vůbec nepomohlo. Na úvodním obrázku můžeme vidět, že Kovačič byl v ideální pozici. Stačilo udělat dva kroky dopředu a Rakitič by neměl šanci projít středem hřiště. Tady už vidíme fázi, ve které Kovačič neudělal výše zmíněné dva kroky proti Rakitičovi a naopak hlavou kontroluje pohyb Messiho. Zaměřte se, jakým směrem má Kovačič otečenou hlavu. Vůbec ho nezajímá Rakitič, ale soustředí se na to, aby mu neutekl Messi. Jo, podívejte se fakt detailně na to, kam Kovačič kouká, i když Rakitič směřuje prakticky sám na obranu Realu a má před sebou úplně otevřenou dálnici. Na celou situaci se můžeme podívat ještě z jiné kamery, kde vidíme závěr celé akce, ale všimněte si, kde stojí Kovačič. Samozřejmě hned vedle Messiho. Jeho záměr byl jasný. Míč se nesmí dostat k Messimu, což byl úkol, který dostal od Zidana před zápasem a držel se ho naprosto do puntíku.
Teď se nabízí otázka, co by se stalo, kdyby proti Rakitičovi vystoupil. Je jisté, že by Rakitič neprošel, protože by Kovačič uzavřel tu dálnici, ale hrozila by druhá varianta. Pokud by Kovačič vystoupil, Rakitič by mohl prostrčit míč na Messiho, který by měl před sebou tentokrát volnou dálnici. Prostrčení na Messiho by bylo pro Rakitiče určitě náročnější, ale v hlavě Kovačiče byl strach. Strach z toho, že měl osobně bránit Messiho a pokud by dal gol Messi, byla by to vina Kovačiče. Raději tedy zvolil tu jednodušší, pasivnější variantu, která splnila základní úkol, který dostal před začátkem utkání, hlídat Messiho. Každopádně, co se týče týmu, tak si myslím, že týmu to moc nepomohlo a bylo by lepší, kdyby trochu zariskoval, šel na Rakitiče a možná zabránil celý akci, která by změnila průběh zápasu, protože jak víme, góly mění zápasy. A úvodní gól jednoznačně změnil průběh celého utkání. Samozřejmě, celá akce nestála pouze na Kovačičovi. Jo, celý se to odvíjelo od fantastického, naprosto úžasného otočení Busquetse, který v normálně v takovémhle prostoru by to hráč buď vrátil dozadu jednoduchou přihrávkou, nebo nakopl dlouhý míč, ale nebo by se to snažil aspoň někam do strany na jistotu poslat, ale to, co udělal Sergio, bylo podle mě, nevím, jak to úplně nazvat, no prostě úžasný, protože aby se v takhle těsným prostoru pod takovým tlakem otočil s tak neskutečným klidem a ještě poslal kolmou přihrávku na Rakitiče, to bylo prostě absolutně fantastická práce Busquetse, já jsem z toho ještě teďka hotovej. Každopádně, a byl to i jeden z důvodů, proč jsem ho zvolil jako hráče zápasu El Clásica. Nedal gol, nepřipsal si žádnou asistenci, ale v El Clásico byl famózní, byl absolutně famózní a tahle akce jenom potvrdila jeho úžasný výkon v El Clásico. A tohle je občas podceňovaná stránka Busquetse, protože možná ne všichni si všimneme téhle přihrávky, nebo jo, všimneme si, ale už ji tolik nehypujeme po zápase. Jo, už to bylo o tom, Rakitič to připravil a Sergi Roberto si připsal asistenci. Jo, takže a už to není o tom Busquetsovi, už ten Busquets najednou zmizel, už zmizela ta genialita Busquetse, s kterou začal tu akci a poslal tu přihrávku na Rakitiče. Jo, každopádně já bych tohle chtěl občas zmínit, takže nebylo to samozřejmě jenom o práci Kovačiče. Bylo to taky o tom, že Busquets poslal fantastickou přihrávku. A celkově, co se týká toho, že Zidane poslal do sestavy Kovačiče, tak já to nevidím jako vyloženě špatný rozhodnutí. Já si myslím, že ve velkých zápasech byste se měli chovat jinak než v těch klasických. Guardiola by se mnou nesouhlasil, ale neříkám to, že musíte hrát beton. Ale dělal to takhle Ferguson a Mourinho to dělá teda ještě víc. Každopádně myslím si, že drtivá většina velkých manažerů v těch největších zápasech tu sestavu upraví, trochu ji upraví. To neznamená, že musíte hrát úplně jinak, ale je to jedna z kapitol, kterou jsem vysvětloval v mojí knižce o Mourinhovi, ve které máte, jak hrál Mourinho velké zápasy. Samozřejmě Mourinho to má ještě trošku extrémnější, ale každý velký manažer se snaží hrát ve velkých zápasech o něco disciplinovaněji. Guardiola to teďka trošku boří tím, že hraje prakticky i v těch velkých zápasech hodně ofenzivně. Každopádně uvidíme, jak mu to bude fungovat do budoucna a třeba jo, třeba tuhle moji teorii zboří, kdo ví. Každopádně každý manažer kromě Guardioli se v těch velkých zápasech snaží hrát defenzivně, nebo ne defenzivně, ale defenzivně, být stabilnější. A proto si myslím, že tenhle tak Zidana nebyl vůbec špatný, jenom to mělo následovat ještě nějakým jiným tahem, měl to podpořit ještě něčím jiným. A to znamená, pokud stáhnu teda Iska, hráče, který je jeden z těch lepších driblérů, tak ho musím nahradit někým jiným. A za mě, dobře, nemusel, na hřišti mohl být Kovačič, ale nemusel tam být Benzema. Jakou úlohu měl vlastně na hřišti Benzema, když mu neměl kdo připravovat ani šance? Jo. Za mě úplně v klidu místo Benzemy mohl hrát Asensio, který je pohyblivý, dokáže dávat góly a zároveň je kreativnější, takže může suplovat Iska, ale v neposlední řadě je i silný v soubojích jeden na jednoho. Jo, takže několik způsobů, kterými by mohl Asensio přispět do hry Realu a vlastně nahradit Iska i Benzemu v jednom. Za mě by to byla mnohem lepší varianta, ale říkám, po bitvě je každý generál, takže nechci hodnotit zařazení Kovačiče jako špatný, to určitě ne, protože před zápasem bych si to neřekl. A kdybych teďka kritizoval Zidana,
a za to, co jsem si já před zápasem nevšiml, nebo jsem si to neuvědomil, tak by to byl alibismus, což nechci. Ale nasazení Asensia by určitě dávalo už před zápasem mnohem větší smysl, než zařazení Benzemy. Takže možná jenom tímhle stylem trošku víc nebát se bouchnout nebo kopnout do té sestavy a v těch důležitých zápasech to trošku pozměnit. Každopádně dejte mi vědět do komentářů, co říkáte na konkrétně tenhle typ videí. Protože je to vlastně poprvé, co dělám video konkrétně na jeden zápas. To znamená, že detailně rozebírám nějakou situaci z toho zápasu nebo prostě jenom jeden konkrétní zápas. Většinou to bývá herní styl nebo taktiky, ale celkově. Celkový taktiky týmu na celou sezonu, nebo nemusí to být na celou sezonu, ale prostě dlouhodobý. Ale na ten jeden zápas to většinou používám během streamu, ale jak říkám, během těch streamů se nedá říct všechno do detailu. Tohle bych během streamu 100% neřekl také do detailu a můžete se i podívat zpětně na stream Real Barca a vidíte tam, že tak do těch detailů tam být nemůžu. Spíš tam odpovím na otázky a můžu povrchně něco pustit ven, ale bez grafiky. Pokud to nemám doplněný grafikou, tak se to těžko vysvětluje a myslím si, že spousta lidí by to nepochopila, takže se ani do těchto akcí nepouštím a spíš to nechávám až na tyhle videa, kde to můžu podpořit grafikou a je tam potom všechno mnohem líp vidět. Takže dejte mi určitě vědět do komentářů, jestli chcete podobný videa, případně pokud je chcete, dejte like a nebo napište i do komentářů, jaký zápasy byste chtěli. Ale určitě to budeme držet jenom na ty fakt úplně největší zápasy, ty největší derby, který sleduje fakt hodně lidí. A takže na tyhle zápasy bych teoreticky, pokud bude zájem, mohl podobná videa dělat, ať už já nebo někdo jiný z našeho časopisu. Každopádně dejte vědět. Mě to samotného zajímá, jestli chcete spíše ty dlouhodobý videa nebo i takhle po těch zápasech. Uvidíme na vaše reakce. Každopádně, zítra se můžete těšit na video od Vilka s Markem Hamšíkem, který překonal Diego Maradonu. Velká událost, takže určitě se máte na co těšit a Vilko si pro vás připraví takový speciál se slovenským, už dnes legendárním fotbalistou Neapole Markem Hamšíkem. Já se s váma těším do dalšího videa a zase se vidíme příště. Čau, čau, čau. Otázku z knihy úplně zdarma si můžeš přečíst na webu www.mourinho-kniha.cz, který právě teďka vidíš na svojí obrazovce. A pokud se ti bude ukázka z knihy líbit, můžeš na stejném webu koupit úplně celou knihu a díky tomu se dostat do naší uzavřené skupiny Fotbal netradičně Family. Zároveň vydáváme pravidelný měsíční internetový časopis, který si můžeš stáhnout zdarma na webu www.časopisfotbalnetradičně.cz, který právě teď vidíš na své obrazovce. A kromě těch nejnovějších čísel se klidně můžeš podívat i do minulosti, abys viděl, co jsme vydávali předtím, a klidně si můžeš přečíst i nějaký starší čísla, protože jich tady máme opravdu spoustu. Pokud se ti video líbilo, určitě nám dej like na video, jako jsem právě teďka udělal já, abychom viděli, že tě podobná videa baví. Zároveň, pokud jsi tu nový, v žádném případě nám nezapomeň hodit odběr a už vůbec nesmí zapomenout kliknout na zvoneček s upozorněním. To znamená, ať už vydáme jakékoliv video, tak tobě přijde upozornění, že je venku a už ti neutečou žádný informace o světovém fotbalu.